Ahoj Máničky, ahoj Máničkové. V dnešním díle si řekneme něco o snímačích v různých typech. Máme tady několik kytar a každá je osazená určitým typem snímačů. Zkusím vám je představit tak, jak to mám zapojený na Marshalla při nahrávání, kdy jsme teďka ve studiu a můžeme ten zvuk slyšet sejmutej mikrofonama, tak jak se nám ve výsledku prostě objeví v kombinaci ještě tady s nastaveným delayem na pultě. Ten zesilovač je 800-2203 osazený lampama 65-50 na koncovém stupni a takhle, jak jsou nastaveny ty korekce, čili basy naplno, středy na středu, výšky lehce nad středem, master na hodně a preamp naplno, tak je to nastavený a ověřený jako pozice těch ovladačů pro použití s aktivníma snímačima EMG, který mám na tomhletom Gibsonovi, je to Gibson Custom a tady mám snímač EMG 81, tady EMG 85 a ten zvuk zní asi takhle. Se zkreslením takhle. Nějaký hutný backlady na ten 81 zní asi takhle. A se zkreslením takhle. Sola. Jdeme na další kytaru. Tak, další si vezmem. Díky za asistenci. Vezmeme si Gibsona Les Paula, je to Custom, ale osazený klasickýma snímačema Gibson 498T a 496R. Ten rozdíl bude patrný asi na první pohled, protože ty na první poslech, ty snímače EMG, někdo je považuje za studený, někdo je třeba nemá rád, ale jsou velmi oblíbený u heavy metalových kytaristů, právě pro jejich vlastnost toho, že mají v sobě obvod, který je frekvenčně do jistý míry upravuje tu jejich snímací schopnost a ořezává na těch nejnižších basech, což právě tady ty klasické snímače nemají a proto se můžou zdát a myslím, že to i bude slyšet v tom spodním spektru jakoby plnější, vřelejší a barevnější, ale zase na druhou stranu pro velký zkreslení, a což právě ty heavy metalový a hardkoroví kytaristi používají u high-end zesilovačů. Těch basů je tam tolik, že potom ta kytara a ta kytarová hra se přestává stávat srozumitelnou a proto je to určitý oříznutí těch nejnižších basů u těch EMG snímačů docela vítanou záležitostí, takže oni i v těch podladěných aplikacích a v těch podladěných partech jsou ty nástroje a to hraní oproti tady těm klasickým snímačům jakoby stále čitelnější. Schválně zkusím zahrát to samé nebo podobné věci, co jsem hrál na ty aktivní snímače. Tak teďka to máme ten krkový snímač. Je to malinko menší signál než z toho EMG snímače. Se zkreslením to vypadá takhle. Snímač kobylkovej, zase nejdřív jenom takový backlight. A se zkreslením. Tak sola. Samozřejmě tam už se projevuje ta zpěvnost toho tónu. Jdeme na další kytaru. To bude zase kytara typu Les Paul, ale osazená snímačema P90. To jsou sice singly, ale jsou v takovém humbuckingovém projektu nebo takovém návrhu. Mají pravděpodobně víc vynutí na sobě nebo silnější magnety než ty single coil snímače a zvukově jsou právě někde mezi humbuckingama a mezi těma singlama. Singlový snímače se většinou
podle mých zkušeností projevují tím, že jsou jakoby v těch středech lehce utopený, zatímco basy a vejšky mají daleko výraznější. U těch humbuckingových snímačů právě je to naopak, že ty středy dominujou. Zkusíme si zahrát na P90. Jinak ještě bych řekl týtaři, že to je takový exkluzivní art model Les Paul Goldtop, dělaný Honzou Vlasákem Vivian, a tuhle tu úpravu, kterou tady můžete vidět, to je opravdu takový tenoučký vrstvičky zlata, který se používají třeba při restauraci soch, ale to jenom tak na okraj. Tak, zní to takhle. Se zkreslením. Backlidy na kobylkový snímač P90. Tyhle ty snímače P90, zrovna tady ty konkrétní modely, jsou model firmy Lindy Frelin. Doufám, že to říkám dobře. Tak zkusíme si solo. Tak, jdeme na Fendera. Tam se setkáme samozřejmě s těma single coil snímačema. Tohle to je Fender, který je vybavený nějakým obvodem pro posílení středových frekvencí. To je tohleto. Ale to pro to srovnávání nebudeme používat, čili se spolehneme vyloženě na single coil snímače. A jak vidíte, ovladač tady přepínání snímačů nám umožňuje i kombinace. Vždycky je to kombinace prvního a druhého snímače, anebo tady toho druhého a třetího. To vytváří zajímavý zvukový barvy, který na těch Gibsonech z pochopitelných důvodů nejsou až tak úplně možný. Jsou docela dobře použitelný pro různý typy hudby, která třeba je reggae a takovýhle věci. To si nakonec ukážeme. Nejdřív zkusím zahrát takovou tu klasickou vyhrávku, to, co jsme dělali i s těma ostatníma kytarama tady. Jak to zní na ten single coil snímač, bude to tady ten. Když tam dáme overdrive, backlight tady na ten snímač zní asi takhle. Kousek sola. Vidíte, že ta kytara zpívá taky pěkně, ale má ten zvuk prostě úplně jiný charakter a taky ten sustain není tak dlouhej, jako u těch humbuckingových snímačů, kde ten zisk je samozřejmě větší. Zkusíme si ty kombinace, jak jsem o nich mluvil. Středový snímač zní podobně, ale je trošku ostřejší. A kobylkovej samozřejmě nejostřejší. Ty kombinace těch jednotlivých snímačů zní zajímavě a jsou, jak jsem říkal, docela dobře použitelný pro nějakou reggae music, prostě kde se ta kytara používá jako takový rytmicko-melodický nástroj, a zní to docela zajímavě. Je to takový zvuk, který je takový jako trošku jakoby zkomprimovaný, to působí. Nějaký vyhrávky, na to zní taky podobně jako s kompresorem. Mm.
taky pěkný zpívavý zvuk. Kombinace středního snímače a kobylkovýho zní samozřejmě ostřejš, ale pořád je to kombinace a není tak ostrá jako ty snímače, když se použijou samostatně. Tak, teď už záleží na každém z vás, jaký ten zvuk budete preferovat, do jaký muziky se vám který z těch zvuků bude hodit víc a jestli vám tato krátká instruktáž pomohla v rozhodování, tak budu jedině rád a můžete si ušetřit spoustu peněz, když rovnou půjdete po nástroji, který vám nabídne to, co od něj očekáváte. Mějte se hezky a zase někdy čau.